Dobrý den, dobré popolední tady z Velké Lhoty na Vsetínsku, kde jsme u Šárky Urbanové, u její chaloupky, kam přijel ze Šumperka Kamil Duraj, kamarád, s kterým jsme se, ne, že jsme se seznámili nedávno, známe se už dávno, ale zase jsme se potkali nedávno. Kamil se vynořil z časoprostoru, bylinkář, muž, který se zabývá diagnostikou z oka, iris diagnostikou. V Šumperku má krásné bylinkářství, kde jsem měl tu čest být i vyšetřen pohledem do oka. Kamil mi předepsal nějaké bylinky a přijel jsem za náma, protože jsme si říkali, že tady budeme natáčet a že tady je hezké prostředí. I když ty to tady neznáš, Kamile, viď? Jsi tady poprvé. Poprvé úplně ne, tady přímo ano, ale úplně poprvé ne. Ale ten kraj se mi líbí, já sem jezdím nakupovat kamínky do Rožnova, takže často tady projíždím tou oblastí a líbí se mi. Hmm. Připomíná mi tu naši. Řekni mi, Severní Moravu. Vždycky se takhle ptám hosta, s kterým si povídám, jestli něco chci říct o takové své cestě životní, protože tady třeba Šárka se narodila do rodového hospodářství, pokračuje v tom, a jestli ty si taky od dětství zakořeněn v nějaké takové linii rodinné, jestli to bylinkářství k vám patří, nebo to oko, diagnostika, anebo jestli jsi se úplně odrodil z rodiny a šel si svojí cestou. Mám spíš pocit, že jsem se odrodil, jak říkáš. Jo? Že v rodině maminka moje o bylinky tak nějak měla péči nějakou, pěstovala si, ale že by se věnovala nějak tomu bylinářství, jako po té stránce, já nevím, práce nebo práce s lidma a poradit někomu něco, tak spíš ne. Takže jsem spíš tak nějak jakoby v té rodině takový průkopník. A narodil jsem se na zámku Velké Losiny, dědovi, který na byl zámku. Kastelánem. Ano. A po narození, já nevím, asi mi byly 2-3 roky, jsem se odstěhoval do Šumperka. A teď jsem asi 10 let na vesnici v Petrově nad Desnou, v podhůří Jeseníku, vidím na Praděc okna. Takže, jak říkám, podobný kraj jako tady tento. A sledoval jsi nějakou linii, takovou tu, jak se dneska někdy geneticky to sleduje, když jsi z toho zámku z Velkých Losin, jestli se skoukal někam do minulosti, odkud přicházíš? Spíš zprostředkovaně jsem se bavil jednou se sestrou, která cítila hodně jakoby nějaký vliv z toho období, právě jak se tam děli nějaký takový ty obřady různý, pálící a toto. Mm-hmm. A tak se mi v tom pomáhal jako v tom náhledu a bylo to tak, jo, jakože měla pravdu, že to cítí. Ale já osobně jsem s tím zámkem nějak takhle necítil nějakou vazbu, nebo to spíš s tou sestrou, nebo jo, spíš s těmi věcmi, které jsou okolo. Mm-hmm. A ty máš sestru teda jednoho sourozence, jo? Mám jednoho sourozence, ano. Mm-hmm. O 4 roky mladší sestra. A ono to bylo, ty procesy se konaly tam okolo těch Losin? Ano, bylo to ano, v tom, ano, tom? Ano, ano. Je tam i torzo takového toho velkého stromu, kde docházelo k nějakým takovým těm aktům. Teď nedávno se jaksi úplně propadl a jakoby zhroutil, jakoby signalizoval, že ta doba už, jakoby už je pryč. A i v těch prostorách toho zámku se pořád o tom vlastně jakoby mluví, jsou tam místa, která se provádějí těm návštěvníkům a ukazuje se vlastně jakoby, co se tam dělo, kde jsou ty knihy, kde se o tom prostě jakoby, jo, diskutovalo. No to je vlastně zvláštní, že jo? Jak v těch dějinách lidských se pravidelně vynořuje ta touha potlačit tu přirozenou sílu, ano. Vlastně sílu přírody, která začne být považována za něco démonického nebo nevhodného, jakým způsobem, jak jsme ty lidské bytosti záhadné, prostě, že jsme z té přírody, vycházíme z toho, jsme tak tvořeni tím samospádem, že těch buněk, všechno to umí ta inteligence krásně sama. To rozhodně. A pak si vytvoříme svět, kde tohle všechno se snažíme nějak jako popřít, a, nebo dokonce půjdeme se zbavovat lidí, o kterých budeme mít dojem, že ano, disponují těmi silami a nás ano, to jako děcí. Ano, ano. Ono to patří k té cestě vlastně, jak se oblékáme do těch hávů a předstíráme, že to nejsme my, že jsme něco jiného, tak se to nabízí, jo, tady v těch převlecích,
vlastně jakoby to poznat, ochytat a pak ten převlek sundat, tu masku dát dolů a zase se posunout někam dál. Takže ono to v podstatě asi k tomu patří. No, ta dualita, ten prostor energetický vlastně k tomu sám vybízí a umožňuje, jo, tomu tvořivému elementu, aby tvořil. Aby tvořil, no. Aby tvořil. A aby uviděl, co tvoří, aby prostě ucítil, co tvoří. A tím se obohatil přirozeně. No a myslíš, seš teda teďka v takové té dnešní době, kdy se dějí rozmanité věci v rozmanitých dimenzích, seš teďka ten optimista? Ano, zásadně. Jo? Zásadně. Zásadně se jednak o to snažím to vidět a jednak i z knížek, které mám rád a i ze svojí práce, kterou mám rád, dostávám informace, že je to vlastně všechno v pořádku. Hmm. Mně se moc líbilo, když jsem se tě ptal na očkované lidi, když jsem se tě ptal na to, ano. Protože že ty děláš toho bylinkářství, chodí za tebou lidi s rozmanitými problémy. Jistě se vyskytují i lidi s očkováním, kteří rozhodně mají nějaký problém. A ty jsi na to tehdy krásně odpověděl. Můžeš to říct, abych to neříkal tvoji odpověď za tebe? No, to vlastně navazuje na to, co jsem řekl před chvílí, že jsem se tak trošku snažil, protože jsem věděl, že v tom musí být něco užitečného, něco dobrého. Ona, ta podstata toho vesmíru vlastně je taková užitečná, láskyplná, jenom je potřeba se někdy pečlivě podívat. Je to někdy zahaleno. Někdy je to opravdu hodně dobře zahaleno. Tak jsem našel u svých klientů pozitivitu i tady v tomto. A to, že vlastně stáli a pátrali kudy dál a v tu chvíli přišlo ať už očkování nebo infekce sama. Ono to v podstatě jakoby je na stejné bázi. A ten koronavirus, ta jeho frekvence vlastně jakoby snižuje vibrační úroveň na tu svoji. A tím pádem, protože ta infekce je poměrně intenzivní, se ten člověk zhoupne vlastně jakoby nad propastí a najednou ucítí, že něco není v pořádku. Jakoby se tak nějak, jakoby sám nad sebou může zamyslet spontánně, ne cíle vědomě. A opravdu jsem viděl spoustu lidí, kteří vlastně po tomhle tom jakoby procitli. Nemyslím úplně, jako, že by ho odešli za světlem, ale že pochopili některá témata ve svém životě, opravili si některé věci, změnili zaměstnání, přestěhovali se. Prostě udělali to, co třeba dlouho chtěli udělat a pořád jim to nešlo, protože prostě obava, strach, to lidství, ta maska, ten háv, nešlo to. A najednou ano. Takže viděl jsem, že opravdu ta užitečnost tam je přítomna a že je vlastně přítomna neustále ve všem. To se mi na tobě líbí právě, tenhle ten pohled. My, než jsme začali natáčet, tak jsme se tady dotkli toho, té otázky, protože my tady točíme ve Velké Lhotě, u Šárky, tady zatím ani moc o 72 typech pohlaví se na chalupě nediskutuje. Ano, Jožka ano. Se Šárkou to tak jako neprobírají. Ano, spíš byli ano. Překvapeni touto informací, protože asi oni nás tady sledují takhle, abyste to chápali, diváci. Jožka a Šárka z toho minulého dílu teď tady tak sedí před chalupou a my tady tak mluvíme zároveň s nimi a k ním. Tak trošku byli překvapeni, že asi nesjíždí internet každý den, všechny stránky a možnosti. A bavili jsme se o tom právě, o té náročné situaci pro mladé lidi, pro lidi dospívající, protože jsou vystaveni, řekněme, nekonečnému množství rozmanitě protichůdných nabídek z toho prostoru, z těch sociálních sítí, z toho internetu. Je tam hodně, by se řeklo, svodů určitých lákavých a něco se stává módou. Třeba víme od psychiatrů, že teďka je módou, že se děti sebe poškozují a buď se řežou, nebo se přiškrtí. Ano. A navzájem si to sdělují po sociálních sítích, doporučují si to, že to je jako hodně zajímavé a je to úplná lavina. Já jsem mluvil s psychiatrem, s ředitelem psychiatrické léčebny, který mi řekl, to, co vám říkám, nemohu říkat veřejně, protože bych byl obviněn z šíření poplašné zprávy, ale ten stav momentálně mladých lidí je psychický stav, ano, je ano. Opravdu velice, velice, slovo by se řeklo třeba děsivý, nebo opravdu náročný. No. A
Bavili jsme se o těch možnostech toho pohlaví, přehazování, to, že ti chirurgové ti to nabídnou, vlastně potlačení nějakých hormonů. A že se to tak jako dostalo do toho prostoru, jako v určitým okruhu lidí, mladých, je to jakási samozřejmost, že se o tomhle tom diskutuje a oni si píší, diskutují o té identitě pohlavní a tak. A ty si k tomu měl takovou pěkný pohled, tak jestli bys ho mohl říct. Já o ty lidi nemám strach vůbec. Jo? No, to k tomu nějakým způsobem, jak jsme si už řekli, patří. A už jenom proto, že ta bytost přichází do toho dění té hmoty vlastně vždy s nějakým záměrem. To znamená, jakoby si to pole už měl svým způsobem přednachystáno a ty se v něm jenom tak jakoby pohybuješ v té konstrukci, jo? Abys vlastně pozbíral to, co potřebuješ. Takže já v tom spatřuji opravdu nějaký záměr a spíš z toho kouká takový jakože urychlený nějaký vývoj toho, aby se ty lidé mohli v masách už začít probouzet, protože ano, vždycky to, co stojí na tom druhém břehu, pokud začne být hlučné, tak upozorní na to, co je potřeba udělat pro to, aby to bylo v pořádku. Jo, takže všechny ty věci, které se dějí kolem toho, ať už jsou to ty peníze, nebo jsou to jiné zájmy, nebo jsou to sdělovací prostředky, které v podstatě můžou nabízet naprosto cokoliv, co tě napadne. No podle toho, kde je majitel těch sdělovacích prostředků. Tak je to vždycky vlastně v té konfrontaci s tím pozorovatelem a s tím, kdo jsi. To podstatné, co tě vlastně nutí k tomu pohybu. Jo, takže ono to vypadá jako pozorovatel, když se bude koukat, řekne si, to asi úplně v pořádku není. Ale půjdeš na druhou stranu toho břehu a řekneš, aha, tady to vypadá zase jinak. Půjdeš do nadhledu, řekneš si, no tak, tady už to je úplně teda cirkus. A když potom získáš nějakou informaci třeba z toho prostoru naddimenzionálního, jestli můžeme mluvit o prostoru, tak tam je to všechno v pořádku. Tam je to ano, to je ono, to je to dílo. A už jakoby se těšíme na to, až to bude hotové. Jo, takže ono prostě je to proces a zase připomínám láskyplný a užitečný. I když to vypadá podivně, jo, vypadá to, že bychom se měli bát, že bychom měli jakoby, jo, troubit na poplach a takové prostě různé věci. To někteří určitě dělat budou. No ono, jo? Asi nás to učí tomu, abychom se učili a udržovali rozšířený pohled na věci. Ano, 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 protože v tom úzkém pohledu tam se vlastně ztrácíme. Ano. Tam víceméně buď se nám to nelíbí, nebo se nám to líbí, buď budeme proti tomu bojovat, nebo budeme za to bojovat, aby se to takhle mohlo dělat. A vlastně nás asi všechny tyhle ty situace spletité, kterých teďka je hodně, vedou k tomu, abychom právě rozšířili ten pohled. Ano. A já mám takovou představu, jsem si vždycky dělal, že jsou různé možnosti, jak prožívat ten život vlastní. Jo? Že teďka jde o to udržovat ty různé úrovně toho vědomí, pokud možno paralelně vědět o nich. A že jedna ta úroveň je taková, ta tady sedíme, povídáme si, ano, že ano. Ano, to je určitě něco, že tady tak spolu jsme, Kamil s Jardou tady rozpráví. Pak určitě je tady nějaká archetypální úroveň, která vlastně skrz nás mluví. Ano. A třeba teď tu něco vyjadřujeme, co ani nevíme přesně sami v tu chvíli, co? A ono se to skrz nás nějakým způsobem prezentuje. Ano. A pak nad tím vším je takový zvláštní pohled, který někteří mají, že tento vesmír je vlastně takový jako spící bytost, která sní, a to snění jsme my. Jo? A tenhle ten pohled se mně ohromně líbí, že ten umožňuje ty dva pohledy, že když vidíš spícího člověka, že jo, tak zvenku se nic neděje. Ano. On spí. Ano. Možná se převalí, odfoukne, že jo. Ale uvnitř on třeba prožívá drama nebo příběh, možná zápasí, možná, že žije v nějaké úzkosti nebo naopak nějakou velkou krásu prožívá, intenzivní pocit blaha, blaženosti, ale zvenku to nevidíme. A to je to, když se podíváme na toho spáče zvenku, na ten vesmír, tak je to, o čem mluvíš. Ano, je to v pořádku. A teď mě napadlo, že jako když spíš, tak naopak třeba uvnitř, v té civilizaci obrovské, vypukne ten život. Ano. Hele, usnul. Pojďme žít. Pojďme žít. Než se obrátí.
Jo, že to i takhle je taková legrační jakoby, jo, náhled, že vlastně v těch pohybech, těch částic, v mikro, makro, jsou tak obrovský posuny, které nemůže lidský rozum vůbec ani jakoby, si uvědomit a pochopit, že to tak klidně prostě může být. No to je že ty usneš a během té půl hodiny, co se nepohneš, může odstartovat prostě nějaká galaxie v tobě. Nebo prostě cokoliv, jo. No je to, to legrační. No ne, mluvíš o tom, co je takovým tím, taky určitým typem poznání, že my jako lidi vlastně se orientujeme v tom, co odpovídá našemu měřítku. To znamená to, co vidíme, ano, to, co vnímáme. Ano. Ale tady existují světy, které prostě jsou pod naší schopností slyšení hlubokých zvuků, vysokých zvuků, které prostě my neslyšíme. Ty ultrazvuky, a oni tady jsou, to všechno tady je. Ano. Jsou tady ta vlnění různá, která prochází skrz nás, tak my je přece nevidíme. Ano. Nebo ano. Nemluvíme ano. o tom, já teď skrz tebe leze televize Nova, nebo já nevím co, tady prochází. A tohle to běžně vůbec nevnímáme. Vnímáme to, co prostě vidíme a ten rozměr náš. A najednou člověk zjistí, že jsou tady ty malilinkaté bytosti, mikroorganismy, které tam, ty civilizace uvnitř, které tam něco tvoří a pořád pracují a pořád tam něco dělají. I když ty spíš, no tak jim je to jedno, že jsou v plné aktivitě. Někdy naopak v noci, že se tělo hojí, roste, spoustu věcí tělo dělá, když ty spíš, jakoby ten, ta bytost. Ale pak jsou tady taky ty obrovské bytosti. Ty bytosti, které mají kilometrové, mnoha kilometrové rozměry. A my o nich taky nevíme, protože vůbec jako nemáme aparát, jak to vnímat. A to mě nesmírně baví, tenhle ten pohled toho, jak malinko vlastně vidíme z toho celku. Že jo? Je to tak. Je to tak, je to tak, je to tak. A jak se zároveň ale všechno zrcadlí, třeba v tom oku. Ano. Protože mě by zajímalo, co tě přivedlo k tomu oku, k té diagnostice, jo? Jestli to byla, no prostě co to bylo, co tě tam navedlo? Ano, řekl bych náhoda, což samozřejmě... Padlo ti do oka? Což jakoby úplně v to nevěřím teda, to spíš jak jsem podotkl, věřím v to, že ty věci prostě nějak běží a mají nějaký svůj řád a význam. Tak já ti řeknu jenom to slovo náhoda, promiň, že takhle ano. to, jenom tak jako dolaďuju, jo? Ano, ano. Pro mě náhoda je to, co ti nahodí osud jako nahrávku. Ano. To znamená, není to něco, co se stalo jako nesmyslně nebo jasně. nepochopitelně. Ne, ale vystoupí to z toho pole tak jako něco zřetelnějšího. Ano, ano. To je náhoda. Ano. A teď záleží na tobě, jestli nahrávku vezmeš. Ano. Anebo jestli to proletí okolo a ty si toho nevšimneš. Ano. V tomto smyslu chápu náhodu, ne jako něco jako vymknutí z nějakého řádu. Nebo jak by to někdo vykládal. Jasně. A co se to stalo? Co bylo tou náhodou? No, že jsem otevřel blinářství a měl jsem takový pěkný záměr, co možná nejvíc pomoci lidem. Když už teda... Probouzet. Prostě jo, když už to tam nabízím, tak abych jim byl schopen říct teda, co si mají vzít, z jakému účelu, nebo co mají vlastně dělat. A nestačily mi znalosti, které jsem si pořizoval průběžně k těm bylinám a k tomu vlastně okolo. Protože jsem věděl, že opravdu je potřeba do toho hrábnout hlouběji a je potřeba zahlédnout, čím ten člověk si to vlastně jakoby způsobuje. Aha. A tak jsem si tak jakoby ten záměr pěstoval a tak jsem si tak toužil vnitřně, až se zjevil jeden člověk, který ke mně přistoupil, aniž bych ho znal, aniž bych ho požádal. A začal mi vykládat, že prostě budu koukat do očí a že prostě z těch očí... Viděl, co tady provedl vítr ano, v tuhle chvíli. Ukázal nám to tady o tom mluví a v tu chvíli tady vítr pootočil stránky a přesně nalistoval ty oči, které teďka tady koukají. Že v podstatě jakoby budu mít tu schopnost a tu možnost tam prostě opravdu nahlédnout a že se mi to bude rozvíjet a rozvíjet, až teda ve finále to ani nebudu prý potřebovat. Tak mi to ten člověk řekl a odešel. Prosím tě, a on se zjevil, jako, no, že to neznal předtím? Úplně se zjevil, neznal jsem, ani když jsem ho neviděl. A vlastně dá se říct, že teda nevíš přesně, kdo to byl? Vůbec nevím. Opravdu? Vůbec. Neskoumal jsi to? Vůbec. Nikdy jsem ho neviděl, nikdy jsem na to nepřišel. To je hezký. Ale poděkoval jsem si, tak jakoby. Jo, tomu, a už se nepotkali do té doby? Ne. Možná Jika bude koukat. Je to možné. Že se ti třeba ozve po letech. A to bylo kdy? To je před třeba 20 lety? No. Více jak 20 let. No. Tak 24, 23, tak nějak. No. Více jak 20 let. Ty 90. roky. No. Tam tě tam jako sunuli. No a zhodou okolností, tak jak říkám, jak ta náhoda neexistuje, tak jsem někde prostě otevřel nějaký časopis a
tam se psalo, že do republiky se nastěhoval Čecho-Američan Frank Navrátil, který vystudoval vlastně vysoké školy, co se týče jakoby takových těch různých oborů té přírodní medicíny, včetně iridologie, a že založil školu v Praze. To bylo opravdu během několika málo dnů, po tom setkání tady s tím záhadným člověkem. No tak jsem se tam přihlásil, byl jsem přijat hned, jo, jsem byl hnedka nějak z kraje. A tak jsem nějak od roku 2001, tam asi rok a půl nebo dva roky, vlastně dojížděl za ním a učil jsem se to. V podstatě asi, já nevím, už po půl roce za mnou přišel, že mi řekl, vy to budete dělat, že jo? Říkám, no jak jste na to přišel, no prostě, prostě mám ten čuch, říkal, mám ten čuch. Máte to v oku. No. A opravdu mě to jakoby chytlo, byl jsem rád, že tam bylo i spoustu jakoby lékařů, klasických lékařů, kteří se přišli dovzdělat, to mi přišlo velice ušlechtilé, protože pokud lékař se fakt opravdu pořád vzdělává a má zájem, tak se mi to moc líbí. Jo, je to takový, že má opravdu zájem o ty pacienty, takže to jsem byl tam z toho potěšen a začal jsem potom jakoby nejdřív samozřejmě na známých, potom na takových těch, co pravidelně docházejí do bylinkářství si pro radu, tak jsem to začal používat. No a během asi dvou let se to rozjelo, že jsem těch poraden měl asi 5 nebo 6 jakoby po republice. A objížděl jsem ty poradny, vždycky si tam vlastně ti bylináři, co tam byli, nachystali ty svoje klienty, kteří potřebovali s něčím píchnout. A tak jsem vlastně jakoby tu praxi začal vykonávat. A postupně potom se k tomu přidala ještě jistá forma kineziologie, která mi pomohla vlastně ty informace získané z té oční duhovky si seřadit a v podstatě se v tom zorientovat. Jo? Protože ono, jedna věc je, že zjistím, že je tam slabá ledvina, ale opravdu je dobré dohledat, co se přihodilo, co to je za slabost, odkud přišla, kam směřuje, jo? Jakým způsobem si můžem pomoci. A k tomu mi právě pomáhá, já tomu říkám spíš jakoby mentální kineziologie, protože ona neprobíhá přímo s tím klientem, že bych mu jakoby to jeho svalové napětí odečítal, ale tím, jak spolu sedíme a jak vlastně pracujeme, tak jako já to mám v tom svém napětí. Jo? Takže já si jakoby si odečítám své napětí a získáváme ty informace potřebné k tomu, aby se pomohlo prostě, aby ten člověk se dozvěděl, co vlastně neudělal úplně tak, jak bylo potřeba, nebo přehlédl nějaký směrník v tom životě, nebo prostě proč to tam je. Jo, a teďka taky pořád máš, vím, že do Prahy jezdíš, to vím. Do Prahy jezdím, já jsem to teďka trochu omezil, protože se mi narodil synek před 9 lety a chtěl jsem být s ním, chtěl jsem být s tou rodinou, tak se ty situace i k tomu tak jakože přiklonily, protože zase ten záměr, jak on se objeví, tak vždycky najednou, jo, je telefonát, ale to tady takhle už tady se budem stěhovat, nebo už tady není ten prostor, jo, už to nejde. Tak se to tak jakoby krásně vyjasnilo, že dnes jsem v Praze, v Ostravě a v Šumperku. A v Šumperku máš jak dlouho své bylinkářství? 2000, rok jo. 2000. No, a ty takže byliny teda, ty začaly jako hodně dřív, nebo taky přišel nějaký pán a řekl, Ne. Mě začalo hodně dřív zájem o to neviditelné. Jo, mně přišel ten zájem o to, jak to vlastně všechno funguje. Pak jsem měl takovej dost zásadní obrat, když jsem pravidelně začal vypadávat z těla a začal jsem jakoby jasně a zřetelně teda cítit, že to je všechno asi nějak jinak, než se zdá. A jak to probíhalo? Probíhalo to tak, že jsem si jakoby lehl a začal jsem intenzivně přemýšlet, co tady dělám. A ty otázky byly tak naléhavé, že najednou prostě jakoby blesk. A byl jsem prostě venku, koukal jsem na sebe. A po nějaké době se to zase nějakým způsobem zase vrátilo do toho těla. Vždycky s takovým nějakým jakoby záchvěvem, škubnutím. A mě to vlastně přesvědčilo v tom, že jakoby můžu být v klidu. Že ty věci opravdu spolu jaksi souvisí, ale zároveň je to nějak jinak, než to vypadá.
Já jsem měl i problém se rozpoznat v zrcadle, takže jsem koukal vždycky na tu bytost v tom zrcadle a říkám ty, poslouchej, to asi nejseš ty, jakože, takový legrační prostě příběhy. A ono to hodně člověku pomůže potom v tom pátrání a v tom rozvoji, urychlí to vlastně ten rozvoj, když nejsi zatížen tím, že jsem to tělo, teda tak až to zhasne, tak je konec. Hmm. To, a sestra to má tam, taky? To tam nikdy nebylo. Sestra to má taky, no. Sestra to má taky, ta se k tomu nějakým způsobem taky tak nějak dopracovala spontánně. Prožitky nevím, jestli nějakým já neřekla mi. Možná ano, možná něco skrývá, ale... A ta dělá co teda sestra teďka? Momentálně teď si myslím, že je stále účetní. Účetní? Stále účetní. Ona ta práce s tou energií peněz je taky nedoceněná, jo. Ono vlastně jako by to opravdu... velmi vysoká vibrační úroveň, ta energie peněz, a je dobré ji porozumět srdcem. Protože pokud ji neporozumím srdcem, tak to pak bolí. A když to bolí, není to Bůh. Takže i to je jakoby výborná věc. Já jsem vlastně vydal v tom nakladatelství mém, v té monádě knihu, která se jmenuje Tvoření peněz. A jsou v tom informace vlastně z toho prostoru naddimenzionálního, tudíž opravdu velice láskyplné, a tam je ta energie peněz hezky popsána. Jo? A to počkej, tvoří, to je tvoje kniha, nebo jsi ji vydal? Jako? To jsem vydal, já jsem vlastně jako zakoupil, já jsem zakoupil práva bestselleru amerického a ta autorka vydala 6 těch titulů celkem, tak jsem vlastně celý ten balíček vlastně si tam pořídil, bylo to možné v té době, tak jsem tak učinil. A ta vyšlo vlastně 6 channelingových z této zóny nadimenzionálních, 6 knih tematicky rozdělených. Mám teď takovou jasnou vizi, že jejich doba byla, kdy v těch 90. letech, počátkem tak jakoby od toho nového tisíciletí, a znovu přichází, protože mám pocit, že teď se budou probouzet davy. Jo, že vlastně tam jakoby dříve, jak ta úroveň toho vědomí dosáhla určité hranice, tak se začaly probouzet takové ty bytosti, které vlastně už k tomu inklinovaly, které už nějaký byly nachystány a už vlastně jakoby, jo, jenom zalít vodou konvičkou. A já jim říkám světlonoši, jo, takový ti vlastně, za kterými potom ty davy v podstatě půjdou, protože ucítí tu tendenci, ten směr. A myslím si, že teď teprve to půjde jakoby do té veřejnosti, že ta síla vlastně teď toho pozvedání se bude ta zásadní. Tak kéžby. Ano. To víš? Vše tomu nasvědčuje. Já vím, to znáš to. Já za svůj život už vlastně relativně dlouhý, vždycky jsem už několikrát uslyšel o tom, že už to je ono a že teď se ty dimenze otvírají a že teď už to jako nastává. No to jo, tak... Dokonce tam byla přímo data stanovená. To jo. A spousta zpráv, do kterého roku a od roku 2013 už se ty mimozemšťani ohlásí sami. Protože... Já nečekám datum. Ne, že to znám jako v těch datech, jenom. Ale taky rozumím tomu, víš, on ten pocit někdy, jak se říká u těch vizionářů, je taková jedna nevýhoda, že tím, jak oni jako nesou ty vize, tak dost často úplně nereflektují ten momentální časoprostor. To znamená, oni vidějí třeba věci, které fakt budou třeba za 50 let, ale už je mají teď a mají pocit, že už to je, že už to je. Ale ono se to děje, že jo, postupně. Ano. Postupně se ta tendence prosazuje. Já si taky myslím, že to, o čem se bavíme, že ta doba je taková, že my stojíme na určité křižovatce. Určitě. O tom mluvil Greg Braden, hezky, my jsme dělali takový pořad online s Honzou Vojáčkem, jsme si povídali s Bradenem přes oceán, protože on nemohl sem přijet, on nebyl očkovaný, odmítl se očkovat, nemohl jet teda do naší republiky tehdy, tak jsme udělali ten přenos. On potom přijel, že jo, teďka, když už mohl, tak tady byl. A on tam říkal takovou věc, která mě překvapila, že na půdě OSN se konají takové konference vědců a oni se baví o tom, do jaké míry je oprávněn vědec aplikovat do lidských těl různé vynálezy, které momentálně tedy jsou k dispozici, protože tady jsou už opravdu malinkaté nějaké nanopřístroje, které tady mohou vlastně kolovat v krevním řečišti a tak dále.
A teď, já nevím, Číňan udělal ta dvojčata geneticky upravená. Ano, nevím, jestli si postřehl, že v Anglii už mají dítě ze tří rodičů. To ne. Teď je to měsíc stará zpráva. Ze tří genetických materiálů vytvořili dítě, protože oni tím přidáním toho třetího jako rodiče, nebo jak to máme označit, tam eliminovali nějaký problém genetický, který by tam byl, býval. To k tomu tak jako vložili něco. Jo, takže už se dějou až takovéhle věci. Ano. A to jsou věci, které jsou veřejně přiznané. To znamená, to, co se děje... Hele! Ano, děkuji. Za chvilku poletí kočička. Za chvilku poletí kočička. Tak tady přicházejí znamení z hůry, že jo? A přiletěl takový tady čtyř list. A že to, co ještě se děje v těch vojenských jako tajných laboratořích, že jo, o tom víme starou belu. Ano. To, co tam vymýšlejí, protože 100 let na tom pracují, na psychickém ovlivňování lidí a na takových věcech. Pokud vím ty laboratoře ve 20. letech v Rusku, že jo, v Sovětském svazu, v Americe a tak dále. A tohle to všechno jsou nějaké věci, které se tady dějí, které probíhají. A my jsme, že jo, jakoby v určitém bodu zlomu, kdy on říká, že ti vědci, jedna skupina vědců souhlasí s tím, že to můžou používat. Jinými slovy, co se vynalezne, to je možno použít, aplikovat, protože to je věda, to je pokrok, to prostě pokračuje. Ano. A druzí říkají, buďme zdrženliví, protože my, když budeme zasahovat do lidského těla, tak my nevíme, co udělá to tělo. Protože se může stát, že když přidám do těla zařízení, které nahradí nějakou funkci, tak tělo samo tu funkci vypne. Ano. Protože prostě tam nebude potřeba. A ono se to na určitých úrovních děje. Určitě. Když mají lidi ty glukometry a kontrolují si cukrovkáři, mají ty hodinky, to jim ukazuje stav cukru. Tak dřív to bylo tak, že když ten cukrovkář mu bylo špatně, tak si změřil cukr, zjistil, jak je na tom a případně si píchnul inzulín. Dneska mu to hlásí ty hodinky a ukázalo se, že ti lidé přestávají mít svůj pocit. Oni už nemají ten pocit, jestli jim je dobře nebo špatně. Ano. Oni se musí podívat na ty hodinky a zjistí, jaký mají pocit. Ano. Jo? A že tam to třeba už je vidět, že to opravdu mění to tělo a to vnímání. No takže jsme v době té úvrati, kdy buď se vydáme touhletou cestou technologizovaného člověka, nějakého kyborga, který bude skutečně mít nějaká super zařízení a budeš vnímat ano. i ty ultrazvuky, anebo budeme rozvíjet své schopnosti. Že jo? A myslím si, že tady jsme, jako, že ta křižovatka opravdu na nás tlačí. Ano, v tom smyslu souhlasím s tebou, že teď to přijde, jako už, teď už to nebude o tom, jako to se mě netýká, nebo teď to bude o tom, tak máme to tady pro vás, pane Duraj. Ano. Chcete namontovat třetí oko? Budete mít výborný vidění, jako. Ano. Uvidíte frekvenčně další věci, uvidíte aury. A dokonce vám dáme takový stroj na to rozpoznání té duhovky, ono vám to bude číst za vás. To mi nabízeli. Jo, máš? No, to mi nabízeli už před 20 lety. Odmítl jsem stroj, jo. Protože jsem zjistil, že jsme opravdu jedineční, ku podivu, a že nelze použít. Že ten stroj se prostě mýlí. Jo? Tak, jak on chce něco někam zaškatulkovat, tak se mýlí a to je, myslím, právě případ toho, vlastně, co si popisoval. Jo? Že tady se musí přijít na to, že se někdo mýlí a ono to nejde jinak. Jo? Prostě na tom hřišti, na tom pískovišti opravdu na to nepřijdeš jiným způsobem, že se někdo mýlí, než se to stane. A jestli vzpomínáš na tu poslední knížku, kterou jsme vydávali, Planeta s možností volby, tak tam je ten náhled vlastně těch mimozemských aktivit a i aktivit tvých vlastních, ale jakoby jemně hmotných, že to dílo vlastně tady opravdu teď vidíme, protože je bylo stvořeno. Jo, takže i toto je vlastně nabídka, kde ta možnost volby tady máš, toto je nabídka. A neznamená to, že ji musí všichni využít. Využije ji ten, kdo vlastně si sem přijde pro tu nabídku, protože tady teď je možnost. Ano. Tady teď je to pískoviště. Tady teď si můžeš vyzkoušet, hele, dívej, tady ti píchnou něco do zadečku a budeš motorový. Jo, tak OK. Ale já si myslím, že v tom vesmíru, tak jak je láskyplně nastaven, ji tobě nikdo nedá.
tu součástku, protože ty to nemáš jednak zapotřebí, nemáš to ani ve svém záměru a ty věci, pokud nemáš v záměru, tak tě míjí. Oni v tom světě vlastně jakoby takhle jdou kolem. Jakoby já si vždycky představuju, že vlastně tady opravdu je takový nějaký několika patrový dům a v každém tom patře je nějaká frekvence. A ti lidé té podobné frekvence se vlastně pořád nějak potkávají, přitahují, prostě mají společné zájmy, co třeba nevím, loupežníci a policajti. Jo? To je prostě takový jasný patro. Kam oni přijdou, tak potkají buď loupežníka nebo prostě jo, toho policistu, protože věří ve stejnou prostě energii de facto. Ano. Jo, hrají tu stejnou hru. A takhle těch pater máme mnoholi a to znamená, že vlastně nemusím já opravdu prodělat všechno to, co tam se nabízí. Jsem v tom svém patře a vím, že prostě ty věci opravdu mě nepotkají. Nebudu řešit třeba nevím, rasovou otázku, nebudu řešit tady tu otázku, že bych něco loupil, protože nemám zapotřebí. Jo, takže ty frekvence opravdu nabízí, ta planeta je tak úžasná tady v tom, že ta škála těch nabídek je opravdu nekonečná. No. Jo, tady můžeme zažít opravdu od peklíčka až po úplné osvícení na jednom místě. To mě připomíná, že teď jsem se dočetl, že na nějaké americké univerzitě se pustili do takového opravdu vážného vědeckého výzkumu dimetyltryptaminu, té molekuly DMT, která se uvolňuje třeba při požití ayahuasky nebo některých látek, ale oni s ní pracují trochu jinak. Mají tam ty psychonauty, oni říkají psychonauti, dobrovolníky, ano, kteří mají dodávanou DMT v takové jakoby udržované hladině, stabilní. A teď se ukazuje, že tito lidé, tito psychonauti, okamžitě komunikují s nějakými paralelními vesmíry. Ano. A to mi připomíná ty patra toho domu, jo? Proto jsi mi to evokoval. Ale oni je navštěvují opakovaně, jako to není nějaký jako zmatený zážitek, ano, že by měl nějakou halucinaci, teď se něco stalo, tam byly nějaké bytosti a zase příště. Ne, to už jsou staří známí. Ano. A znovu. Ano, ano. A znovu. A oni je, tak jako jak jsem četl ten článek, tak tyto bytosti hned jako je láskyplně učí. Jsou to takový jako přátelé. Ano, ano. Není tam nepřátelský prostor. Není tam něco, že by na tebe někdo útočil, nebo by ti tam vyháněl, nebo ano, křičel. Ano, ku podivu ano. Se otvírá jakýsi zde přítomný. To je teda vynikající. Paralelní vesmíry. Ano. A máme tady. Jsou tady. Ano. Jsou tady. Dinosaurus, že jo? Protože ty slepice je jasný tyrannosaurus, že jo? To vidíš. To jsou, ptáci jsou bývalí dinosauři, že jo? Na planetě. To se jako ví dneska už, že to tak ano, je. Učí se to tak. A já když vidím, no ne, tak oni se, každá forma se umí přeměnit v jinou formu, že jo. A když ten její čas frekvenční, jakoby není podporován, jo, ta velikost ano, toho, jasně, ty obrovské jasně. bytosti z nějakého důvodu, které zase můžeme si různě definovat, ano. Už tam není ta podpora, tam není ta frekvence, ano. No tak oni se zmenšejí. A krásně tady, já vždycky říkám, pojďme se učit od těch dinosaurů, oni létají. Rozumíš, to je něco. Teď se od nich učme. To byly ty obludy, o kterých jsme si říkali, no pro boha, co to? Ne, tady zpívá, letí na tebou, pipipi, krásně tě občerstvuje. A já vždycky říkám, tak se od nich naučme tohleto, abychom se mohli taky takovým způsobem jemňonce přeměňovat. No a tak jenom představ si, že takhle to na nějaké univerzitě už zkoumají, že opravdu už si to tam jako zjišťují, vyhodnocují to, dávají z toho nějaká svědectví, jak ty vesmíry vypadají, co je tam za bytosti. A ku podivu, ty rozmanití psychonauté mají vlastně podobné zážitky, setkávají se s podobnými bytostmi. Ano. A je to velmi teda zajímavý, fascinující výzkum. Jenom víc a houšť. No. Jenom víc a houšť. Tam určitě člověk, jak víme, je více úrovňová bytost, že ano. A my jsme schopni se v těch úrovních pohybovat tím, jak se vlastně jako na rádiu naladíme. No. Takže naprosto, jak říkáš, věc samozřejmá, pokud se to děje vlastně a ten člověk nějakým způsobem to umí, tak určitě. Určitě ono může, to rádio je výborný může, příklad, že jo? Ano. Hawkins to popisuje, když má úrovně vědomí, ano, tak on ano, říká, ano. Tak si to představte, že máte naladěnou úroveň strach. Ano. A vy posloucháte rádio strach, ono vám furt hraje, ano.
A má spoustu zpráv velice zajímavých, jsou fakt strašidelné. Přitahujeme to samozřejmě. Ale že ano, můžete to zkusit přeladit na jinou stanici. Samozřejmě ze stanice Strach asi nepřeladíte na stanici Láska. To, ty zprávy vám budou připadat hodně divné. To rádio bude hodně, hodně divný, rádio Láska. Podezřelý takový. Ale můžete třeba ze stanice Strach přeladit na stanici Hněv. A stanice Hněv je velmi blízká stanici Odvaha. Vy ze stanice Odvaha, ze stanice Hněv už můžete přeladit do stanice Odvaha. Je to podobná energie. Rozhněvaný člověk vypadá jako, že je odvážný. Je to jako něco podobného. Ty jsi nevylekal. A teď najednou ty přeladíš na tu odvahu, už to není ten hněv, ta reakce, ale je to ta kuráž, to ano, otevřené ano, srdce. Ano. No a ze stanice Odvaha už můžeš ladit na stanici Láska nebo na stanici Radost. Jo? A on to tam takhle hezky popisuje. Říká, je potřeba přelaďovat postupně, není úplně dobré ladit skokem, jo. Protože tam tomu nerozumíš, tomu světu. No, ono to běží v podstatě spontánně, jo. To je moc hezké na tom vesmíru, že nás takhle miluje, že to nenechává na tom našem rozumu. že to vlastně opravdu běží tak, aby to nějak šlo zvládnout, aby to prostě přicházelo včas, protože neexistuje čas, existuje pouze včas. A to je to rozhodující. Takže i na to se můžeme spolehnout, můžeme opravdu ve své podstatě to tak jakoby odevzdat, se dá říct. Ale neuděláme to, protože nejsme ještě tam tak namočení, aby jsme to mohli ponechat jenom na tom svém božství. Pořád tam zapojujeme toho člověka vlastně, že ano. No, o tom mluví krásně přece Castaneda v tom Donu Juanovi, když on se ho ptá. To jsem nečetl. To je taková jako, zase nebudem to tady rozvíjet, jestli to byla fikce nebo nefikce, co ano, to je. Ano. Ale jde o to, o ty myšlenky, které tam jsou. A on se ptá toho svého jako mistra, toho šamana, říká, no ale vy mi tady pořád říkáte, že nic vlastně není potřeba, že nic neexistuje, že všechno je v pořádku, ale sám něco děláte, teď vy sám tady se mnou mluvíte. Ano, ano. A on mu řekne, to je moje ovládaná pošetilost. A mně se tohleto, ta ovládaná pošetilost zdá hezký, úplně výstižný pro to, ano. Co my tady děláme jako lidi, že něco děláme, že ano. Jo? Protože ano, mohli bychom si říct, budeme tady sedět, meditovat, ono to stačí, protože už to všechno proudí, naučíme se nejíst, tak budeme tak jenom tady spočívat v té přítomnosti, že jo, je to nádherné, začneme levitovat postupně, protože se nám to bude dařit. No a nebo prostě budeme mít tu ovládanou pošetilost a budeme pěstovat bylinky a budeme mít kočku a kotě a sejdeme se a upečeme si perníček. Určitě. A napíšeme knížku, že jo, a budeme dělat tyhle ty věci. Ale je to ta ovládaná pošetilost, to mě na tom baví. Nemůžeme v tom vidět to nekonečné poslání, nebo takový to jako, to mesiářství, že jo. Jo. To se mi líbí. Je to tak. Je to tak. To se mi líbí na tvé jemné bytosti. Hele, a co k tomu? Co k tomu oku? Jestli tě zajímá, tak můžu ti říct vlastně, co tam v tom oku jakoby jde vypozorovat. Ano. Protože vlastně jakoby ten iridolog nebo ten diagnostik tam má taková, rozumět, takový různý pásma, kterého zajímají. A teď mi napadlo, že vlastně jsou to takové dvě díry, kde můžeme zahlédnout toho pilota. Jo, že ono vlastně jakoby, jo, když přichází schránka a máš nějaký dojem z té schránky, třeba, nevím, dvoumetrový nějaký zabiják a koukneš mu do oka, tak najednou jsem překvapen třeba, že tam je vyděšené malé dítě. No. Úžasná věc, jo? Že ten pilot tam prostě nezralý, vyděšený. Tam se pozorují vlastně takové zóny, které se jakoby táhnou od toho středu, od té panenky směrem vlastně na okraj. Nejvíc se odečítá z duhovky, která je nejpestřejší na ty značky. A v podstatě okraje panenky vypovídají o tom, jak to tělo umí vstřebávat. V podstatě je to i o tom, jestli vstřebáváš, já nevím, příliš kyselin, tak ta hrana vlastně té panenky vypadá jinak, než když je to v pořádku. Jsou tam vidět i určité chronické infekce buněčného typu, jako borelie, chlamydie.
Je tam těch informací kolem té hranice k tomu vstřebávání poměrně dost, takže je potřeba pečlivě si to prohlédnout. Na tu zónu té hranice vlastně panenky potom navazuje zóna, která vlastně vypovídá o tom, co se děje v tom zažívacím ústrojí jako celku. Mm-hmm. Co střevo, co nervový systém, tady peristaltický toho střeva, kde je nějakým způsobem ten nervový systém třeba poškozen, kde jsou divertikly, kde je nějaký zánět. A to je nějak jsou rozmístěno teda nahoře, dole, vpravo, vlevo, jo? Že tady se můžeš vždy se potom podívat, jsem si tam založil tu záložku, kde vlastně jsou ty zóny vidět, to je tady ta záložka, ta hnědá přední. Mm-hmm. Jo. Takže tady vlastně to hnědé, co vidíš kolem té panenky, je ta zóna, o které jsem teď mluvil, toho střeva, toho zažívacího ústrojí. Mm-hmm. A na tu hranici, která je tvořena právě tím nervovým systémem toho traktu, navazují potom ty obrázky, barevné obrázky, které jsou už potom přináležející orgánům. Mm-hmm. Tam se vlastně zobrazují nervová vlákna, která vlastně v tom oku vystupují na povrch, co je vlastně ojedinělé v lidském těle, a proto jdou vlastně jakoby tou lupou, tím zvětšovacím sklem krásně jakoby prohlédnout, mm-hmm, i do co četnosti, do toho, jestli jsou prostě rovné, lineárně prostě v nějakých formacích, anebo jsou pokřivené, poškozené, a i ve vrstvách, to znamená, že vlastně je vidět, jak to oko je strukturováno i do hloubky. Mm-hmm. Takže tam vlastně, pokud je nějaká potíž chronická, tak přirozeně vlastně jakoby je v tom těle hlubší ten zápis, je tam vidět i třeba nějaké ohraničení toho nervového systému, který vypovídá, že tělo to hlídá, aby náhodou někdo neutekl, jo, z toho chronického. V podstatě tam každá ta polovina toho těla, protože nemáme všechny orgány párové, jsou jasné odlišnosti, takže je potřeba přirozeně prohlédnout si oči obě dvě. Mm-hmm. A na tuto zónu, které jsem teďka mluvil, se říká, myslím, ciliární, odborně, já tady ty odborné věci už jsem po těch 20 letech zapomněl, navazuje jakoby značky z lymfatického prostředí, jakoby, to znamená odpadky, jestli ten člověk jakoby ten odpad nějak drží v sobě, nepouští ho, tak bývá ten systém většinou přetížený a má vlastně na okraji té duhovky takovou jakože vlnku bílou, jo? To znamená, že opravdu ta lymfa je pomalá a nedaří se tomu odpadu z toho těla odcházet včas. No a poslední zóna je vlastně krevní a kožní. Ta vlastně už potom hraničí s tím bělmem a tam se dá odečíst, což teda já úplně nedělám, protože všechno to, co potřebuju, tak už je vidět v těch předchozích obrázcích. Mm-hmm. Ta kůže chudina malá, přestože je největší orgán v těle, tak většinou za nic nemůže. Takže jo, je potřeba vždycky dohledat toho, ten orgán, ten metabolický, takový nějaký suk, který to způsobuje a to kůži zlobí. Mm-hmm. Takže je tam spousta obrázků, spousta různých věcí. Každý ten člověk přirozeně nějaký originální, tak to oko má naprosto prostě odlišné. Co jsem vždycky úplně nechápal, jak vidím některé ty filmy, většinou z americké, že vlastně jakoby tam mají takový ty oční skenery a takový ty věci, protože já z praxe vím, že pokud něco poléčíme, tak vlastně v tom oku se ty věci mění. Mm-hmm. Jo, tam jakoby nechápu úplně, jak to tam jakoby funguje. Jo, že, taky, jo, že to pokud, pořád jako určuje. Pokud jako to by se doma uzdravil a přišel do práce a hodil oko na sken, tak tě nepustí, jo? Že prostě to, možná to bere nějaké jiné proporce, jo? Možná to bere vlastně takový ty, přesně tak. Takže úplně běžně zesvětlávají prostory, které třeba byly toxicky nějakým způsobem znečištěny, nebo se prožilkují místa, která jsou chronicky nemocná, když poléčíš, tak se opravdu vidět, jak ty nervy přesto začnou proudit a jak se to vlastně jakoby dere k životu zase zpátky. Jo? No to se myslím říká, že oko mění buňku za 3 dny, že velice rychle obměňuje buňky. Proto třeba lidi, co máš krvavý červený oko, tak za 2 dny už je v pořádku. Že to oko má obrovský rychlou regeneraci, schopnost velký regenerace. To bude mít souvislost s tím, vlastně, čeho se to zrovna týká. Protože jestli to je CFK, tak určitě ano, to máš určitě pravdu. Ale pokud tam bude nějaké poškození, které třeba zrovna bude v místě, kde ty máš slabý orgán, tak tam to půjde určitě bude zůstávat. Tam to bude prostě, jo, tam to bude takové sveřepé.
No je to nádherný. Víš, proč je v oku panenka? Proč se tomu říká panenka? Panenka, to nevím, to mě nenapadlo. No to je právě zajímavý, protože já taky jsem si tu otázku nikdy nekladl, že jo, panenka, no tak se říká oční panenky. A pak jsem četl knihu, která se jmenuje Zelator, to je moc pěkná knížka o takovém jako adeptovi tajných nauk. A tam ten je nějaký alchymista, který ho učí, mu vysvětluje, že v oku bydlí panáček podle alchymistické tradice a jmenuje se Ishon. A tenhle ten Ishon bydlí v oku a on vlastně umožňuje to vidění. Jako. A zajímavé je, že ten Ishon bývá v chrámech světa zobrazen, bývá na jednom ze sloupů a je to malinký panáček, který vykukuje takhle nahoře někde zpoza sloupu. Já jsem jednu dobu nosil ty dalekohledy a chodil jsem. Jo, jo. No jasně, mě to zajímalo a opravdu jsem Ishonka nacházel. Jo, tam najdeš v tom chrámu, najednou vykukuje, jako je vykuk jeden a to je Ishonek. Hieronymus Bosch má obraz lidského oka, kde uprostřed té zornice takhle stojí člověk, jako je tam postavený dovnitř. To mi něco říká. On asi tohleto znal nebo tušil a mně se ohromně líbí, že my v češtině tam máme ty panenky. Že to je ještě hezčí než panáček. Jo, že máme oční panenky, ale že to opravdu je ta bytost, jak jsi říkal, že uvidíš toho pilota. Ano. Jo, jakoby. A že tam podle té tradice je ten, tam něco je, tam jo, je jo. Ten panáček, který tam někde dělá no, to, že to. Vidíš. Jo, protože člověk se pořád učí. Pořád se učíme. Ishonek. Takže už vím, proč tam je panenka. No, já jsem, kdysi se mi stalo v Peru, že mi kámen na mě začal mluvit. Jo, to já jsem měl takový období, jsem hodně poslouchal kameny, mě to bavilo. Oni říkali úžasné věci. A to byl kámen v místě zvaném Tipon. A takový velký kámen, takový znělec to byl. On, když se na něj bubnovalo, tak on zněl jako zvon. Byl nádherný. A já jsem na něj dával vždycky to ucho, že? A teď jsem čekal, co mi řekne. A on mi řekl, sleduj souvislost mezi okem a černou dírou. Tak jsem tam tak stál, říkám, co mi to povídá. A pak jsem si říkal, no vlastně v oku taky mizí všechno světlo, jak se říká, že ta černá díra pohlcuje všechno to světlo. Víš, co dělá oko jiného, než všechno do něj vstupuje? A on mi potom řekl, sleduj světlo, které vychází z oka ven. A já jsem do té doby, mě nenapadlo, že by z oka šlo světlo ven. Napadlo by mě, že jako jde dovnitř. A neznal jsem antickou starou takový pojetí toho světla zářícího z oka. A tak jsem si říkal, jak on to myslí. A říkal jsem si, že on to myslí, takže vlastně, abych já něco viděl, že to je tam, tak ono to musí vstoupit dovnitř a pak se to musí jako vrátit. Jinak já bych přece žádnou vzdálenost jako neviděl. Já bych měl pocit, že to je tady. Tam neustále kmitá, tam a zpátky kmitá nějaký pohyb a to moje oko vlastně spolu vytváří to, co vidím. No a teď si představ, že jsem přijel z Peru domů. A otevřel jsem časopis a tam bylo napsáno, že nějaký americký astronom nebo nějaký astrofyzik přichází s teorií, že tento vesmír je projekcí, trojrozměrnou projekcí z dvojrozměrného povrchu černé díry. A já jsem říkal, no, ano. Teď jsem o tom se dověděl od kamene v Peru. Ano. Takhle fungují ty synchronicity. Normálně astrofyzik tohleto začal říkat, že... Jo. A víš, co jsem si v tu chvíli uvědomil? Že my všechno fakt jakoby stahujeme do toho 2D. My přece všechno nakreslíme do plochy. Ano. My jsme schopni krychly zakreslit do plochy, my jsme schopni jakýkoliv tvar do plochy přenést. My skutečně to 2D máme jako bázi, který rozumíme. Naopak je pro nás komplikovaný dělat ty modely 3D, že jo? Mnohem s nás to nakreslíme do té plochy. A říkal jsem si, to je fantastický. Ono to fakt z té plochy, jako je film, že jo? Se to prostě promítá a my tu sedíme. Ano. Takhle podívej se nádherně, to všechno funguje. Jo. Ale ve snu totiž taky, že jo? To je totiž ta sranda. No. Ve snu budeš takhle sedět a štouchat do Kamila a on tam bude a budeme takhle. Ano. A bude to tak. Ano. A jako to je kde? Nebo co to je teda? Co to je? Co to je? Kdo tam kouká? Jo. Kdo kouká ve snu okem, kterým? Ano. Podkud kam? A na co? Určitě. No. To je nádhera. Je to úžasný. To mě ohromně baví. Jo. Je něco? Stalo se ti něco takhle při tom výzkumu očí? Protože už se asi potkal hodně lidí, že jo? Ano. Co by tě úplně překvapilo? Někdo, kdo by tě jako vykolejil nějakým svým okem, že by
Tam bylo něco tak zvláštního, co bylo pro tebe úplně zase nějakým novým poznáním nebo nějakým posunem? Úplně nový, já jsem o tom jakoby četl, ale neviděl jsem to. Ale právě jak jsem měnil o těch změnách té barvy, tak jsem jednou zažil, že opravdu ten člověk měl jakoby nemocná střeva a poměrně jakoby značným způsobem, že ta zóna vlastně těch střev, kterou jsem ti tam vlastně ukazoval kolem toho panáčka, šla úplně až skoro do černé barvy. To znamená, že vlastně jakoby opravdu už takový ten stav, kdy ta životní síla tam neproudí, a je jenom otázku času, kdy vlastně jakoby tam dojde k nějaké devastaci tkání. A my jsme to nějakým způsobem si o tom povykládali, protože to mělo nějakou souvislost s jeho životním rozhodováním a nějaké situace, tak jsme do toho tak nahlédli společně. Vzal si nějaké dobroty, nějaké bylinky. No a za měsíc přišel a bylo to čistý. Úplně tak, jak to má být. Což jakoby úplně nebývá pravidlem, protože ty lidé většinou spolu zápasí jakoby, jo, s tím svým postojem nějakým a nejde jim to tak promptně. Ale ten byl tak dobře nachystaný tady ten jedinec, že prostě hned to, co vlastně přijal, okamžitě hned cítil, hned to dokázal nějakým způsobem zařadit do toho svého záměru. A ta životní síla prostě jako napovel, se tam rozproudila a já jsem úplně a příjemně vyděšen, prostě jak to může vlastně být, když se to podaří takhle jakoby udělat všecko za nás. Moc hezky to bylo. Ale ještě mám takovou otázku, jestli jsi někdy měl možnost vidět zblízka, viděl jsi někdy aboridžince, jaký mají oči? Ne. Oni mají úplně černý oči. Ty oči jsou opravdu tak zvláštní, nevím jestli všichni, ale to, co jsem zahlídl v Austrálii, že jsem se podíval do očí člověka a to oko bylo? Ano. Úplně tmavý, ale jako, to si nevěděl, jestli je to otevřená zornice. To jsem viděl. No. Viděl? To jsem viděl, takový oko. A jako měl jsi ho i takhle pod lupou? Já jsem ho pod lupou zbytečně, protože jsem nic neviděl. Ono bylo naprosto jakoby neprůsvitný, ono bylo vlastně jakoby, jak kokpit takový prostě, jakože jo, nebyly vůbec znát ty linie, vůbec ty věci. A či to bylo oko jako Čecha nebo cizince? Byl to jakoby Čech, ale bylo vidět, že není českého původu. Jo, že to byl nějaký prostě dítě nějakých rodičů, maminka někde na dovolené nebo něco takového. Jo, prostě bylo vidět, že je to nějaký myšenec, ale byl to Čech jakoby narozený tady, ale bylo vidět, že prostě jo, je to jiné národnosti. Naštěstí tam byla ta kineziologie, tak jsme si poradili bez toho oka. Tak a to je zajímavý oko, ne? Je to zajímavý, velice zajímavý. Akorát tím, že jsem tam nic neviděl, tak ta zajímavost rychle vypršela. No, takže fakt tam není nic vidět. Tak to mě, fakt tam nebylo nic vidět. To mě potěšil, protože já jsem se do těch očí tam koukal a říkám, no tohle je... To je úplně jiný oko, to přece není... Ale jsou to spíš jakoby výjimečný situace. No jasně. A pak je taková věc, kterou se tě chci ještě zeptat. Ty znáš akademika Muldaševa, čet si jeho knihy? Něco kdysi dávno oční jsem lékař. Měl v prodejně a nějak jsem o tom jakoby tam, jo. Oční lékař Muldašev, nějaký vynikající operatér, já nevím, nějaký geniální operace, sítnic nebo co všecko dělal. A on tam píše v té knize, že oko je jediná věc na světě, kterou mají všichni lidi stejnou, co se týče velikosti právě toho, co to je, ty duhovky. Ano, jako. Ano. A že to ano. Je stejně velký u všech lidí. Že tam je opravdu rozptyl úplně minimální. Zatímco každý ten člověk je jiný a jasně, má všechno. Toto ho propojuje, toto je stejné. A to mě překvapilo. Proto to vypadá, že malí děti mají velký oči hodně, protože oni vlastně už mají tu velikost té duhovky, která pak zůstane celý život. A on říkal, že oční lékaři jsou vlastně taková zvláštní vrstva, sorta sousedů frekvenčních a že jemu to otvíralo dveře v tom Himáláji. To, že vždycky, když se ukázalo, že je oční lékař, tomu pomáhalo. A tenhle ten Muldašev, on totiž vyvinul, to na něm bylo to zvláštní, z tvaru oka, takhle jako ano. Kompletního oka. On uměl počítačovou extrapolací vytvořit, jak vypadá ten člověk celý. A on si vzal takovýto tibetský oko, jestli víš, jak má takovýto víčko prohnutý. Ano. A on si vzal tohleto oko a extrapolací vytvořil tu bytost,
která má tohle oko. A ona, ta bytost, v té knížce to je, ona úplně nevypadá jako člověk, má takový trošku jinak jako je stvořena. A on s tímto obrázkem této bytosti vyrazil do Himalaje a tam vždycky našel nějaký místní lidi, nějaký zasvěcence a teď jim ukázal ten obrázek. A oni se velmi zarazili vždycky a říkali, kde jste ho jako potkal, kde jste ho viděl, protože oni znali tu bytost a díky tomu on se pak dostal do těch prostor někde, do těch jako svatyň, kam běžně smrtelník přístup nemá a jemu to otvíralo to oko. To, že přišel s takovouhle možností věcí, ano. Že z toho oka toho člověka rekonstruuje. Tak to mě tehdy ohromně se líbilo. Samozřejmě vždycky nevím, co je fantazie, co je pravda, ale mně to je jedno, protože je to jedno. V tomto frekvenčním světě a našemu mozku ano. Je to taky jedno. Ano. Jestli je to představa, ano. Nebo je to takzvaná realita, mozek to snímá, bere, všecko pracuje je. S tím. Všecko je. Všecko je. Všecko je. To tak. Tak to je krásný závěr. Všechno je. V jistém smyslu opravdu máme možnost volby neohraničené tvorby a můžeme tvořit láskyplně a veselé. Nemusíme, což je taková ta zvláštnost tohohle prostoru, že někdo může být v tom patře těch policajtů a zločinců a tam se může docela jako solidně vyřádit. Určitě. Ale jak říkal moudrý, pomazaný, lepší jeden napravený hříšník, než 10 spravedlivých. Takže ono to není špatné zase z tohohle toho patra určitě. Postoupit dál. Kamile, tak moc děkuji, také děkuji, že jsi tady přijel do Velké Lhoty. Velmi rád. Děkujeme Šárce Urbanové, že tady nám umožnila pod jabloní posadit. A děkuji, cože? Pod kočičkou. Ty? Ano. Tohle je hrušeň? Ano. A proč předtím jste mi říkali jabloň? To je Janek. Jo, to je Janek. Je to Janek. Tak já celou dobu sedím pod jabloní a ona je to hrušeň. To je teda Janek. Tak děkujeme všem, mějte se krásně a těšíme se zase někdy na příště. Ahoj.